Rychle zdroj! Staň! Staň! Rychle! Kluci, jde zas kousej. Někde kousej? Kluci, zkontrolujme s navzájem. Hej, co to je? V pohodě? Jo, hele, pojďte sem. Tady je nějaký... Počkejte, mě se chce jenom Hele, přát, kluci. lidi, porada, kromě mýho kámoše. Jenom vy dva. Co? Hej, ty, pojď. Pojď, já ti pomůžu. No. A ten kámo, a ty Pojď. běž prosím tě pryč, prosím tě. To je jenom pro nás tři. Co děláš? Kom šel to ty? Počkejte, pojďte sem. No, co je? Kluci, hele, budeme ho muset zabít, protože má hodně pokousanou nohu a hodně pokousaný rameno. Ale já se jdu nejdřív vystrat, jo? Čekejte. No, ale... Ale počkej, oni jsou venku ty zombici. No, krás. Tak se vyser sem, ty vole. Kluci, já jsem to slyšel. Víte, že mi musíte zabít, tak se mějte. Čaute. Ještě... Ne, ty vole, čekej! Nikdy na mě nezapomeňte. Čaute. Utečte. Počkej! Utečte. Já nezapomenu na ten tvůj toaleťák, co jsi mi dal. Jinak tebe Kluci, běžte pryč, nechte, abyste byli i vykousí. Já už ty nebude vadit, já si to nic zmutuju. Pojďte. Musíme ještě... Musíme... S Bohem, kluci. Ne, on umřel! Do prdele. Do řítě. Otevřina, počkej, já to rozkopnu. Ne, dobrý. Tak, dobrý. Do Pojďte. nic. Už to moc nepoberou, počkej. Vemte ty věci na bombu. Jo, beru to. A ještě, kdo chce odstřelovačku? Já ne. Jo, tak tady máš. Rychle musíme jít odtud pryč, nikdy nevíš, co se stane, já vezmu i svíčku a tohle. Jdeme, rychle musíme se přesunout někam pryč. A kudy směrem? Jakým směrem? No, nevím, já bych chtěl... Pojďte za mnou. Počkej, já mám mapu. Hej, nějakých 10 kilometrů odtud je nějaké, prostě nějaké základna. Ještě si to udělám... Kluci, snajper, bacha! Do prdele. Kurva, tak jsem se chtěl jít vysrat, a on půjde zase sniper. Vy chcípněte, vy svině. Co? Ty, a zase je to Američan. Fuj, Američani. Zastřelte ho. Jak cipni. Palchanti! Nechám se ho. Hej, Gustave, máš nějakou zbraň ruční? Ano. Jo, tak tady máš sekeru. To je Ne, já mám tohle. Hej, kluci, kde je ten sviňák? Já nevím, ale asi jsme ho strepili. Něco zařval. Fuj, to je hnusná voda, kdo se tady zase vychcel. Pojď, dělej. Ať ještě není noc. To, Teďko byla noc. Takže je to v pohodě. Co zase děláš? Dělej, jdeme. Kluci, běžte. Kluci, běžte. A bacha, sniper! Do prdele, kluci! Drží to. Ne. Držím ho. Pojď, dělej. Dej mu šok s tím. Čekaj, já mu dám s tím šok. Dobrý, je omráčený. No. Ještě, drž ho tu a já se jdu podívat ještě potom snajperovi. Ty vole, to je v prdeli. No ty vole, ten je mrtvý, to je v píči. No, ale on tu nikdo není, tak se jdu zatím vysrat. Skurvený sniper dostal mě. Bacha, šlap si do hovna. Jak to má chce... Skurvený sniper dostal mě. Jo, Hele, mám ještě obleky. Dobré. Zbírat jeho aktivitě. Kluci, bacha, nešlapejte do toho hnědýho, jo? To je moje hovno. Kde je ten Ne, počkej. Vem si tuto na hlavu. Nebo, počkat. Vem si tuto. To, až se proměníš, tak se ti to
prostě Už se mi zase chce srat. nebudeš moc drápat. Ne! Kdo to je? Ne! Ne, nechte mě! Kdo jsi? Mě stejmo ten sniper. Viděl jsem vás tady přicházet. Počkat. Ty jsi ten skurvysyn. Ne, nejsem, mě dostal ten sniper. Ahoj, já jsem Gustav, podej mi ruku. Ty jsi ten skurvysyn, co mi zničil život. Nejsem. Hele, klid kluci, jo, já si jdu zase vysrat, protože jsem jak se srat. A nevím proč, já mám nějakou sračku obezu. Bůh ti žehnej, odstřelovačko. No tak pojď s námi, ale žádný zbraně nedostaneš. Zkus něco máš to v hedě a posránu palici. Já stejně nic nemám, kromě tam toho. Hej lidi. Hej, lidi, do toho tábora by to měl... A, zase si šla do toho hovna, nevadí. Do toho tábora! Já za to nemůžu, já mám furt sračku. Do toho Počkejte. tábora Dělej, je tu... pojď. Do toho tábora je tu tudy nějakých 3 hodiny. Vy měříte do toho tábora? No, do toho Já tábora. tam taky mám, já jsem tam měl taky namířeno. Tak tam půjdeme Jsi- spolu. Ty jsi měl nějakou partu? Měl jsem, ale dostali nás ty skurvení Američani. Bobky? Ano. Jo, nebudu. Jsi živej. Já už jsem chtěla jak tady. No, Ale... Zombíci. to- Dva naši Sparty nás dostali zombíci, zemřeli na otravu a další 2 se střelil americký sniper. hele, Kluci, uhněte! Ah. Uhněte! zabijte ho! To jsou zombíci! Určitě. No a už jsem se zase posral! Dožitě. Hele, Je pojď. Gustave, tady máš helm, masku, ať když tak se nenakazíš a tady máš nějaký Je po oblečení. něm. Já jsem se Kluci, už je po nakazil. Mm, Já jsem se posral. má nějaký blbej tep. No, hele, my... No do prdele. Gustave. Hele. A tamhle by měl být ten tábor? Jo, jdeme dobře, dělejte, pojďte, než zase poseru celou planinu. Tak jdem. Kluci, dáte mi nějakou zbraň? Ne!